My jsme ze základní školy Masarova z Líšně. Já se jmenuji Natálie Findisová, tohle je Emma Žiáková, Kuba Rašovský a Krištof Vrána. Můžete tady vidět obrázek z rozhlasu s panem učitelem Smídalem, který je momentálně nemocný a proto tu s námi není. Pan učitel Smídal nám o tomto projektu řekl ve vyučování a že kdo chce, může se zapojit. My jsme samozřejmě neváhali a řekli jsme, že chceme. Zapojili jsme se hlavně kvůli tomu, že nás všichni baví dějepis a taky jsme se chtěli naučit něco nového. Tady Kubu napadlo, že by naším pamětníkem mohl být jeho děda. Nakonec jsme se rozhodli s ním rozhovor uskutečnit. Můj děda je sympatický 70. pocházející z Němčova. V mládí se přestěhoval s rodiči do Brna, kde žije dodnes. Většinou života pracoval jako brusič nástrojů. Je stále velmi aktivní a volný čas tráví na chatě. Rozhovor a povídání s ním bylo velice zajímavé. Společně jsme se sešli u pana Průly a natočili pro vás rozhovor zabývajícími se událostmi z roku 1968. Toto téma jsme si vybrali, protože nám přišel pohled mého dědy velice zajímavý. Rozhovor s panem Krůlou jsme měli hotový, ale měli jsme tam pár pojmů, kterým jsme nerozuměli nebo o kterých jsme nevěděli, co znamenají. Proto jsme šli do nahrávacího studia, kde se nás paní redaktorka odvedla a s ní jsme pak dělali hlasová cvičení, pak jsme šli nahrávat ty pojmy. Po skončení nám nabídli, jestli se nechceme podívat do hlavního studia. Z projektu jsme byli příjemně překvapeni. Dozvěděli jsme se spoustu nových informací o roce 1968 a zaujala nás návštěva rozhlasu. A na závěr bychom chtěli poděkovat panu pamětníku Josefu Krulovi, redaktorce z Českého rozhlasu Kláře Antlové, Tereze Pospíšilové, panu učiteli Snídalovi za pomoc a podporu a paní učitelce Hroudové, která se nás ujala, když pan učitel onemocnil. A teď si jdeme poslechnout výsledek naší práce. Děkuji za pozornost.